Takže máme tu ďalšiu nedeľu a konečne sa vám hlásime s Rozkecánom. Zdraví vás Vilko a Práža, nazdar. Čus. No a máme tu kopec tém za uplynulý týždeň, možno týždeň a pol. Máme tu Nengolena, Maguirea, Messiho, Malcoma, Pepeho, Bajiho, Riberyho, Gueyeho, Kína, Koubeka, no strašne veľa Falka, Barcelonu, no dosť veľa tém, asi akurát tam 19 tém, plus nejaké otázky ešte 6-7, čiže času na hoďku a pol určite. Začneme asi prvou témou hneď. Máme jenom, tu Nengolena. Počkej ešte, jenom ešte jedna vec, co... Mrkněte se i na gaming, teďka jsme tam dávali nějaký video, a protože vím, že ne všichni to úplně sledujou, a nebo respektive ne všichni úplně o tom ví, tak jenom takhle na začátek dáváme info, že já jsem tam dával jedno video na ten gaming, dával tam ještě jeden novej tvůrce, kterýho máme na gamingu, a měli by tam přijít ještě nějaký další videa, takže jenom pokud vás zajímá FIFA, nebo vás zajímá nějaká naše další tvorba, tak mrkněte na ten gaming a odkaz já vám ho hodím do popisku. Můžeš tu první tému. Takže prvá téma, Radio Nengolena na hosťovanie do Cagliari. Asi keď som to správu prvýkrát prečítal, tak som si povedal, že ty kokso, že čo? Ako, vôbec to nedávalo zmysel pre mňa. Potom som sa trošku tom vrtal a zistil som jednu vec. A to je tá, že vlastne manželka Nengolena zverejnil na Instagram, že čakajú ťažký boj, trpí rakovinou a čakajú chemoterapia. Ona pochádza z práve z Cagliari, čiže má tam zrejme nejakú rodinu a tak. Čiže aj preto sa Nengolan rozhodol ísť do Cagliari. Ty vole, tak to som vôbec nevedel, kámo. No, to som ani ja nevedel, ale celý príspevok, ktorý zverejnila, vyzerá asi nasledovne. Je to už mesiac, čo sa každý deň budím a dúfam, že je to iba nočná mora. Dúfala som, že ak raz príde takýto deň, bude to tak neskoro, ako len bude možné. Dni však plynú a s nimi aj moje šťastie. Od dnes začínam novú kapitolu svojho života, chemoterapiu. Napísala Nengolanova manželka Claudia Lai na sociálnu sieť Instagram ešte začiatkom júla. No, tak to je nepříjemný. No, čiže... Ako som povedal, na začiatku, keď som čítal, že Cagliari, tak si hovorím, že čo? Akože, že prečo? Nečakal by si nejaký top klub, možno Čínu, alebo niečo také? A zrazu Cagliari, potom ma napadlo, že či to nie je za toho Barelu nejaká dohoda. Jo. Ale v tomhle prípade to dáva smysl, no, to máš všechny potom peníze to dáva v píči, zmysel, že jo? No. Čiže žiadna Čína vôbec nezajíma. Čiže dáva to zmysel. Aj samotný Nengolan sa k tomu vyjadril nasledovne. Nečakal som, že sa vrátim do Cagliari tak skoro, i keď som potom vždy túžil. Napriek iným ponúkam nebolo vôbec náročné vybrať si práve tento klub. Čiže... Ale určite tam zhral rolu práve tá manželka. Čiže Nengolan v ďalšej sezóne v Cagliari. Trochu zvláštne, ale... A pro Cagliari je obrovská posila. Je to fantastický fotbalista, i když v hlavě to nemá úplně tak srovnaný, ale fotbalista je to fantastický, takže pro Cagliari fotbalově obrovská, obrovská posila. Tak, tak. Aj keď im Barella odišiel, ktorý je možno perspektívnejší. Otázka, jestli kvalitnější, to tím si nejsem, nebo o tom nejsem úplně přesvědčený, ale myslím si, že mají rovnocenou náhradu. Tak, tak určitě. A zadarmo prakticky. Máme tu aj štatistiky Nengolena, 29 zápasov, 6 gólov, 3 asistencie v minulej sezóne. Celkom v pohode, keď si vezme, že hral v Interi, ktorý nehral úplne top futbal. To určite áno. Pak tu máme Maguirea do United. To je asi vec, ktorú ja nechci úplne rozebírat, pretože ja o ní, ve štvrtek o ní bude video. A jenom asi info, že sa ten přestup stal. Je to vlastne nejdražší obránce v historii fotbalu, stál 87 milionů teďka euro, myslím, 87 milionů euro a 80 milionů liber. Takže asi jenom hlavní info, že on tam přestupuje, je to nejdražší obránce v historii fotbalu a všechny asi názory si nechám do čtvrtečního videa, který tam já trochu i rozeberu, proč ho kupovali, jak moc se vyplatí, byl to dobrý, špatný přestup, hodně peněz, málo peněz, mohli vzít někoho jiného, myslím si, že jsem si s tím videem docela pohrál, už ho mám z nějakých 90% napsaný a už teďka jenom dopisu vlastně závěr, který budu dodělávat během dneška, takže myslím si, že je to jako docela zajímavý a nebude to možná tak jednostranný, jak se to může zdát. Já jsem dneska k němu robil šablony, my to natáčame totiž čtvrtok
a v piatok vychádzali Vilkoviny, kde som vlastne dával aj tento prestup a ja som si dneska robil sám grafiku na Maguire'a, kde som ho vlastne porovnal v grafike s Van Dijkom. Takže môžeme si povedať aj tie čísla, už som si to otvoril. Čiže Van Dijk 38 zápasov, Maguire 31, odohrané minúty Van Dijk 3385, Maguire 2600. Obrané zákroky na 90 minút, Maguire vedie 1,1, Van Dijk iba 1. Zachytené prihrávky opäť vedie Maguire. Vyhrané vzdušné súboje, tam dominuje Van Dijk 4,8, Maguire má 4,1. No a cena v eurách 84 miliónov, Van Dijk 88, Maguire. Čiže toľko také zaujímavé štatistiky. Yes, ale je to samozrejme porovnávať hrať za Liverpool a hrať za Leicester, ktorý je možno viac pod tlakom, je trochu iné. Tak a mne tyhle statistiky, ja si myslím, že tyhle statistiky u obráncovi nemajú jako skoro žiadnu výpovední hodnotu. Ja si myslím, že to dává smysl u ofenzivních hráčů, který no, máš tam vytvořený šance, máš tam, nejme tomu, asistence, góly taky, ale hlavně ty vytvořený šance jako o tom dost vypovídají, a nebo driblingy a podobné věci. Myslím si, že vytvořený šance a počet driblingů jsou jako taky dvě nejvíc statistiky, které mají jako největší výpovědní hodnotu, ale zrovna takhle u těch stoperů si myslím, že jak ty, víš, ty nemáš jak číselně zhodnotit poziční hru. To je jedna z nejdůležitějších věcí u obránců. Jo, tak. Proto se potom podíváš na stopery a Ramos má nejlepší čísla, i když je pozičně mimo. Takže a je tohle... aj rozdíl, jakože hraje za Liverpool. Tak, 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 tak je. No. Který je možno méně pod tlakom, tím pádom Van Dijk má možno méně práce a keď nějakou prácu má, tak ji urobí. Jo. Bez chyby. A potom, keď je tam Maguire, který má oveľa viacej roboty, tým pádom má lepšie čísla, ale možno už tam sú aj nejaké chyby, nedostatky a tak ďalej, čiže... A je to rozdíl hrať ten veľký klub, koncentrace, jo, je to úplne no, inýho, víš? To máš to isté, ako keď máš brankára. No jasný. Máš brankára, dajme tomu, v Crystal Palace, na ktorého ide 10 striel, on chytí 8, wow, povie si, akože koľko striel pochytal. Potom máš brankára v Liverpoole, na ktorého ide jedna strela, ale on ju musí chytiť. No jasne. A to je ten rozdiel, hej, čiže asi niečo podobné, no ale chcel som to aspoň povedať. Jo, je to, ja si myslím, že ako je to zajímavý, ale nedivil bych sa tomu, kdyby sme našli statistiky nejakého úplne špatného stopera, ktorý proste je kritizovaný, určite. Neviem, třeba John Smalling, a třeba by měl lepší statistiky. Přesto, myslím že v obranných zákroku by možno ešte aj viedli. No, je to možný, víš, takže ja bych tomuhle... Je to fajn si to říct, ale nedával bych tomu nějakou velkou výpovědní hodnotu. Určitě jak říkám, u mě ty statistiky dribbling a vytvořený šance jsou pro mě a obraný zákroky u záložníků. Záložníků. Tak, to jsou pro mě důležitý čísla, které... Je mám vypísané pri Guayem, tam to bude zajímavé. Yes, tak tam už to právě má tu výpovědní hodnotu, že je to záložník a tam je to úplně co jiného, jo, takže tak. Pojď na další tému, máš tam aj popis nějaký? Messi má 3-měsíční distanc a já si jenom najdu na ten popis tady. Kapitán argentinské reprezentace Lionel Messi dostal 3-měsíční zákaz startu v mezistátních utkáních. Pětinásobný nejlepší fotbalista světa Messi byl potrestán za své výroky na nedávném mistrovství Jižní Ameriky, kde obvinil brazilské pořadatele z korupce. 32letý útočník, dejme tomu ofenzivní univerzál, navíc musí zaplatit pokutu 50 tisíc dolarů. Je to milion korun českých. To má za jak dlouho? To má tak za půl hoďky, ne? No asi. A jo. Messi má nyní 7 dní na to, aby se proti verdiktu odvolal, informoval dnes zpravodajský server BBC. Pokud bude trest od Jihoamerické federace potvrzen, přijdeme si o nadcházející přátelská utkání, která Argentina se hraje v září a v říjnu, takže Chile, Mexiko a Německo. Čiže v podstatě. Pasace nepřichází o nic a je to podle mě pro ní spíš výhoda než trest. No právě víš, nemusí cestovat aspoň. No, podle mě je to pro ní výhoda než trest, protože nemusí končit a znova začínat, že jo. Přesně tak. Ještě tady jedna část. Kvalifikace o postup na mistrovství světa v roce 2022 začíná Argentíně v březnu příštího roku. A konfederace jim už Messi mu zakázala start v prvním kvalifikačním zápase Argentíny. A jo, a to bylo za červenou kartu, kterou na Copa America dostal. No, čiže právě on zmeškal vlastně iba vďaka tomu trestu 3 prípravné zápasy,
Čiže nič a jeden zápas, ale už iba kvôli karte, ktorú. No ale ten už nemá nic vliv za tú kritiku. No práve, čiže obišiel, by som povedal, s minimálnym trestom. No ne s minimálnym, podľa mňa to není trest, podľa mňa je tohle pomoc tomu hráči. No práve. Ja to neberu, ja to beru ako 0% trest. Nič proste, ako a 50 tisíc dolárov, vieš. No a tak tých 50 tisíc absolútne nikoho nezajímá, ale to, co spíš jako je 3-měsíční trest, zní jako hrozně dlouhá doba, ale pak si všimneš, že tam hrajou 3 přáteláky, ve kterých je absolutně jedno, jaký bude výsledek. No právě, keby si vezmi si, že by to bylo například 3 měsíce, OK, že se hraje liga, tak si pověš, ty kokso, ty vole, 10 zápasů. No jasný, to už je úplně něco jiného. Liga, to už je jiný level. To už je prusr, ale takto. Alebo možno, keby to byla ta kvalifikace, že by mu zakázali například start v troch kvalifikačných zápasoch. Hele, víš co? Víš, kde by to dávalo smysl? Kdyby mu ten trest dali v srpnu a byl by pryč. Srpen, nebo ne v srpnu, v září. A byl by pryč září, říjen, listopad, kdy se hraje nejvíc kvalifikačních zápasů. No, ale oni právě tvrdí, že se hraje až v březnu. Kvalifikace v Argentině. Aha, tak já to beru podle Evropy, no. No, ale to je jedno, prostě keby mu dali od toho března, nevím, to je marec, třetí měsíc. Keď mu dali odvtedy, od prvého kvalifikačného zápasu, 3 mesiace distanc. To by bolo trochu už iná káva, hej, lebo... Jo, to už by dávalo určite väčší smysl, no. Určite by to dávalo väčší zmysel. Tak to Messi aspoň oddychne a pre Barcelonu ešte do plusu. No jasne, ja si myslím, že v Barcelone z toho trestu majú najväčší radosť. Našak práve. Však sú nešťastnejší. Možná Messi, víš tolik, ne, že on by třeba i chtěl hrát, ale myslím si, že Barcelona je 100% nejšťastnejší tady z tohohle trestu. Tak, tak. Môžeš Malcoma. Čiže brazilský krídelník Malcom prestupuje do Zenitu za 40 miliónov, do Barcelony prichádza za 41 miliónov, čiže prakticky Barcelona nestratila prakticky nič. Zmluvu podpísal v Petrohrade na 5 rokov a čo je taký, akože, čo je také zaujímavé, tak privítali ho dosť takým zvláštnym nápisom. Som sa tu si zabudol napísať do toho svojho Wordu, ale... Bol to nápis v štýle, že ďakujeme vedeniu Petrohradu, že respektujú našu filozofiu alebo niečo také. A bolo to myslené štýlom takým, že tí vlastne tí fanúšikovia alebo tí ultra z toho Zenitu nie sú spokojní, ak klub angažuje hráčov tmavej pleti, tak takýmto transparentom to dali kvázi vedeniu Zenitu vyžrať. Čiže Malcom sa vreleho privítania, aké možno čakal, nedočkal. To je vážne? Asi... No vážne. On ako nastúpil, oni vyvesili taký nápis, že ďakujeme vedeniu Petrohradu, že akože dodržuje naše tradície alebo také niečo a to bolo práve v štýlom, že oni tam nechcú hráčov tmavej pleti. Tebe zajímalo by mne, z čeho jakoby takýhle lidi vychází. Jak já mám celkově problém pochopit jakoby myšlení většiny lidí. Mně přijde jako, že většina lidí jsou úplný dementi. A tohle mě to jenom potvrzuje. Jako. No, čiže... Už sa dokonca na internete, samozrejme bulvár a tak, už sa objavili prvé správy, že on vlastne v januári odíde. To je lebo neviem, či, lebo v Rusku sa ešte myslím hraje tým opačným, on tam už odohral prvých 18 minút Malcom v Zenite. No a už sa špekuluje, keď už podpísal na 5 rokov zmluvu. A hneď v prvom zápase dostal takýto hate kvázi, tak už sa špekuluje, že možno, že aj nie odíde. Kto vie, aké to bude ďalej pokračovať aj. To je dosť otázne. Mě by fakt zajímalo, jako z čeho ty lidi vychází. Víš z toho transparentu. Mě by to fakt jako zajímalo. Reálně bych si chtěl s nima popovídat. S těma lidma, co to udělá. Ne, úplně vážně. Protože já to nedokážu pochopit. Já to jako, já tomu nerozumím prostě. A reálně by mě by zajímalo si s někým takhle omezeným popovídat. No. Co jako víš, z čeho to vychází. Za mě velká škoda toho Malcoma. Pravý krídelník, nedostatkový tovar. Pokojně by mohl jít do top klubu, aj keď minulou sezonu nehrál. Keď si vezmeš, odhral 15 zápasov a dokopy iba 609 minút v La Lige. Nehral vôbec prakticky, že jo. Čiže to je prakticky 6, no dajme tomu, že odhral 6 plných zápasov. Dal 1 gól a 2 asistencie, ale aj napriek tomu je to šikovný krídelník, pravý krídelník. Je skvělej úplne. A hlavne ja nechápu, proč vôbec do Zenitu, ako víš, no práve, akože to je úplne zabitie ambícií. No. Aj platovo, ako OK, Petro, že Rusko, neviem, plyn a takéto veci, hej, Gazprom, peniaze, ale podľa mňa by dostal úplne rovnakú zmluvu aj niekde, hocikde. Ja si taky myslím, že víš, že proč po ňom třeba nesáhlo, ty vole, neviem, ACčko třeba, Inter. Podľa mňa by hral aj v Bayerne. No. Na pravom krídle. Jo, ako podľa mňa taky.
minimálne by bol na pomezí lavičky a základu. Tretí, maximálne, hej, že keby mal Gnabry, Coman, akože by neboli zranení, tak by možno bol tretí, ale prvý náhradník. Mm-hmm. A povedzme si úprimne, Coman zdravý, to je akože veľký nonsens. No jasný, no. Čiže úplne v pohode by mohol aj v Bayerne. Ako, a to bez randy. No to je ono. Jako, co si budem povídat? V United by bol, vole, jak Bůh na pravým křídle, vole. No, po 10 rokoch by sme mali možno pravého krídelníka. No. Ale ta cena jako je docela velká, 40 mega není málo. No není to málo, keď odohrá hráč 15 zápasov za sezonu. Takhle, to myslím, no, no on nehrál skoro vůbec, on prakticky no. Nehrál celý rok, že jo. Takže 40 mega jako není jako úplně málo, když si veme, že za 40 mega šel před rokem, kdy měl jako, dalo by se říct, skvělou sezónu. No, právě. No, zajímavý, no. Trošku mě jako, já jsem to nevěděl s tím nápisem, s tím rasistickým nápisem, to mě trochu jako, nebo ne trochu, to mě jako zklamalo zase, že zase prostě tyhle věci se furt dějou, je to pro mě takový, no prostě jako zklamání bych řekl, ani nenaštvání, jenom zklamání. A na druhou stranu se divím i Malcolmovi, že tam jako vůbec šel, no, že nevybral si nějaký kvalitnější klub, kde by mohl hrát. Já nevím, řešili jsme to, no, že by prostě mohl hrát v těch větších klubech, je to, nedá mi to smysl ani z jedné strany, tohle. Mně popravdě úprimně nedával prestup už do samotné Barcelony, ale to už je můj pohled na to. Mně jo. Ak si vysloveně pravý krídelník a vieš, že hraje Messi na pravom krídle. OK, ale on není vysloveně pravý krídelník. Tak ale v Bordo si to duch chcel hlavne na pravom krídle, na ľavačku. Jo, ale je mu to jedno, jestli hraje vpravo nebo vlevo. Tam jasný, je tam víc, ale zase na tom levým křídle může být týmovější, nemusí tolik chodit do zakončení, jo. Další věc je, že Messi není klasický pravý křídelník. No ale no. Akože kvázi zabera ten post, vieš, lebo hrajú 4-3-3, čiže no, no, sice není klasický pravý krídelník, ale ten flag mu zaberal. No to je ono, to je ono. Na druhou stranu, víš co, na levý straně byl Dembele. A přes toho není zase tak velký problém se dostat. Vzhledem k jeho zdraví a k tomu, že... No ne, ale viděli jsme, co byl Valverde, že prostě tam Coutinho. No dobrý, ale to, že tam zajebe Coutinho, to už nemůže Malcolm. Malcolm tam podle mě šel s tou vidinou, že jde bojovat s Dembelem o základ na levém křídle. No právě, že, tím, že zajímalo by mě to, že aké byly jako kvázi sluby, alebo jako to nazvat Valverdeho. Valverde, čemu sluboval? Tam je dost podstatný, že Valverde ho nechtěl od začátku. Že to je vlastně kupa vedení. Tak, to je nákup vedení, já jsem to řešil, když rok zpátky jsem natáčel o něm video a tam jsem právě říkal, že Valverde ho jako vysloveně nechtěl a on na začátku vůbec nehrál, na začátku ani jako nebyl snad v nominacích nebo něco podobného. Tak on podle mě skoro vůbec nehrál aj tak, hej, keď si to no a to ne, ale potom už okolo ledna se to nějak tak, že odehrál aspoň těch 600 minut, ale on měl třeba do ledna jako extrémně málo, on neměl no skoro nic, jakože nic prostě. A on i v momentě, ty vole, kdy se zranil ten Messi asi na měsíc, tak hrál na křídle Rafinha. On nehrál. No, no jasné, víš, takže to že... On ho jako Valverde ho nechtěl, to byl ten základní kámen úrazu. Valverde ho nechtěl, byl to nákup vedení, za mě naprosto nákup, který dává smysl, ale pokud ho nechce trenér, tak je to blbý, no, to je prostě blbý. No, to je dost blbě. A on podle mě ho dával jenom strucu, že si ho nekoupil on, tak aby ukázal vedení, že prostě bude dávat hrát hráče jenom, který si vybral on, tak ho nedával. To je můj pohled, takhle já si to myslím, že to bylo. Můžeme jít asi na další tému. Můžem. Pepe do Arsenálu, a o tom bude video. Yes, v sobotu. Však. Ale jo, v sobotu, no. Povedať můžeme aspoň to. Cena 80 milionů eur. Stal se nejdražším hráčem v historii klubu. Uh-huh. Mám tu aj nějaké statistiky, které možno jsou zajímavé. Myslím si, že ich povieš vo videu, ale tak můžeme to povedať. Minulá sezóna 38 zápasov, 22 gólov, 11 asistencií, dosť mega. Treba povedať ale, že 9 gólov bolo z penált, čiže to trošku možno tomu uberá, tomuto počtu, hej, keď si vezme, že 22 gólov, tu si povieš, že to je dosť. Mm-hmm. Proste polovina z nich bola z penalty, no. Polovica z penalty, no to je trošku také, akože povie si, no, že trošku to uberie. Na druhou stranu máš spolehlivýho exekutora pokutových kopov, že penalty kopať budeš. Ako hej, no, ale akože rozdiel bolo, keď dá 22 gólov z hry a 22 gólov, keď dá a z toho polovica je z penalt, hej. Souhlas. Čiže to trošku tomu uberá, ale na druhú stranu má tam 11 asistencií, čiže to je,
To je krása. Ty čísla sú brutálne, no. No a minulosť a sezónu vlastne ešte predtým, čiže sezóna 17-18 v League One 36 zápasov, 13 gólov, 4 asistencie, ale iba 1 gól z 11 metrov, čiže môžeme povedať, že majú hráče, ktorí dokážu dať 15 gólov za sezónu v pohode tak. Z hry. Takhle, pro mňa, co je dôležitý, tak nebyla to jeho první sezóna. Těch 13 gólů v té předchozí sezóně není vůbec špatný. Navíc se bavíme, že nehraje v Lyonu, Monaku ani Paříži. No právě. Jo, a to je podle mě jako dost důležitý. Víš, ještě jednu věc. Je tam hodně důležitý, že už to ukázal v druhém zápase v řadě. Víš, že to je pro mě, nebo v druhé sezóně v řadě, sorry. Mm. Víš, že to je pro mě asi nejdůležitější v tomhle případě. Čiže, ale kdyby jsme odratali vlastně z těch 22 gólov 9, tak vlastně těch gólov dal 13 z hry. A v sezóně 17-18 dal gólov 13, z toho jeden z penalty, čiže dal to gólov 12. Čiže on dal prakticky dve sezóny po sebe dal 12-13 gólov z hry, čo je podľa mňa úplne super. S tým, že ešte minulé sezóne pridal k tomu 11 asistencií, čiže to je už... A tie góly z penalty abych jako neodečítal. Hej, ale ako keď sa bavíme o tom, že koľko dal z hry, akože hej, hovoríme, dal 13 gólov, dokáže dať v pohode z hry. Čiže to je na krídelníka, myslím, dosť slušný počet. Tak a teďka bude mít lepší spoluhráče. Náročnejšiu ligu síce, ale lepších spoluhráčov. Tých 15 by mohol dať, si myslím. Ja si aký myslím, že jo. A pro Arsenal je to ako skvělý přestup. Ja to budu rozebírat v tú sobotu. Tohle video teda ešte napsaný nemám, to teprve budu psát, ale... Jsem na to zvědavý a já si myslím, že on je skvělý přestup pro Arsenal prostě. A teďka jsem, víš, na co jsem já nejvíc zvědavý? Jestli pro Arsenal to bude ten jeden přestup, že nakopí jednoho, aby udělali, nebo aby zavřeli hubu fanouškům. A co potom? Uvědomuji si, že to nahráváme po deadline, před deadlineom. Jo, to je pravda, no, takže vlastně my to nahráváme kdy ve čtvrtek, co je dneska čtvrtek, ne? Ano. No, nahráváme to ve čtvrtek a zítra je deadline? Dneska je deadline, o 6. Dneska už? No. Aha. Dobrý point. Ale... tak uvidíme, koho čo sledujem, stále dneska správy, tak rieši sa iba David Luiz, ktorý už kvázi ofiko. Jako kam? Do Arsenalu. Cože? To fakt? No jasné. Jemu skončila smlouva? Nie, za 8 mega. Cože? No jasné. David Luiz? No vážne, to sa rieši. Slyším tak... úplne poprvý. Tak snáď je to už myslím si, že je to potvrdené i v nedeľa, takže je to potvrdené, ale... No ako v nedeli už 100% nevíme, jestli jo nebo ne. Áno, ale kvázi je to... koľko je? Je štvrtok 3 hodín. A okay, všetko nás svedčuje tomu, šok, že David Luiz ide do Arsenalu. Je to kvázi tutovka, no. Aha. A rozpráva sa aj o Kieranovi Tiernimu, že je to tutovka, takže... Aha. Tak jako ten Luis je pro mě šok, protože jemu končila smlouva v Chelsea letos a ani nevím, že mu ji prodloužili. No, takže nevíme ještě mi povedať, či se to stalo, nestalo, ale čtvrtok o treky tomu všetko nasvědčuje tomu, že vlastně v nedělu, ako to vyjde, tak už budou hráčmi Arsenalu aj Tierney, aj Luis. Uvidíme, ako média, či mali pravdu alebo nie, ale všetko tomu nasvědčuje. My to ještě teraz nevíme. A ještě nějaký zajímavý přestup, jenom než jsme u toho, tak dneska píše se tam něco zajímavého? Lukaku v Interi, ofiko. Už je ofiko? Už je odfakený na letisku. Ty vole, já vím úplný hovno, nic nevím. No. Zahaz meškal trénink Crystal Palace, tak uvidíme, jako toto dopadne. Aha. A počkej, ale kam se ten Zahaz se řeší do Evertonu, ne? Tak, do Evertonu. A Lo Celso do Spurs s tým, že riešil sa aj Dybala, ktorý ale padol. No to viem. Podľa všetkého. Čiže... A United nic? Nie, nikto. Čo by bolo, bez toho stredního záložníka to bude v prdeli. No tak to bude, ale to si možno necháme na samostatné video. OK. Ty vole, tak uvidíme. Tohle rozkecánovo je nejvíc přínosný asi pro mě, ze všech lidí zatím. Já to sledujem od včera na TikToku. Aha, já vůbec, víš, já nemám prostě nic tyhle, jakoby co se píše a tak, takže já vůbec nevím, já čekuju, až když je to úplně ofiko, tak pak mi vyskočí prostě zpráva na Transfer Marketu, že jo. No. Ale jinak vůbec. Uvidíme, ako to dopadlo, budeme moudrejší. Mhm, OK. Ještě dneska. No v tuhle chvíli, kdy vy to sledujete, tak už víte.
Tak, tak. My to nahrávame ako pozdejc, pretože... A vlastne, keď sa nejaké prestupy udejú vlastne ešte od dneska, tak v ďalšom Rozkecáno to bude. Čiže ak prestupí David Luiz, tak... Tak, tak, no jasný, rozebereme to v Rozkecánu příští týden. Tak, tak, tak. Čiže poďme ďalej. OK. Ďalšia téma. Ideš ty? OK. Erik Bailly je zranený a po operaci bude chybieť 4 až 5 měsíců. Potvrdil to Solskjær a řekl, doufáme, že ho budeme mít k dispozici na zápasy kolem Vánoc. Hele, u něj asi jako klasika. Tam jako není nic překvapivého. On podle mě má na to fotbalově, aby byl stoper číslo 1 až 2 v United. Klidně, já mu věřím, že by mohl být hlavní stoper, ale zdraví má na úrovni Wilshera nebo Jonesa. Nebo Smallinga. Nebo no, Smalling je celkom teraz zdravotně fit. OK, OK, no dobrý, tak Junce. No každopádně jde o to, že tady máme i statistiky, kolik odehrál, kde zápasů. Tak tu první sezónu to ještě bylo fajn. I to jakoby na stopera není úplně ideální, ale 25 zápasů je v pohodě. Přestože od stopera očekáváte, že odehraje 30+, protože to je post, který se skoro nestřídá. Potom 2017-18 už odehrál jenom 11 zápasů v základu a 2 z lavičky. No a minulá sezona to bylo absolutně šílený, že ho odehrál prostě 8 zápasů v základu, 4 z lavičky. To je jako úplný bullshit. A když se podíváte za 3 sezóny, odehrál v základě 43 zápasů, 7x z lavičky, což máte 50 zápasů za 3 roky a v průměru za sezónu odehraje 17 utkání. Fantazie. Premier League, praktiky. Čiže ani polovicu zápasů nedohrá v Premier League v průměru za sezónu. To je špatný, no. To je hráč, prostě, na který se absolutně nemůžeš spolehnout. Tak, tak. Mně to hodně připomíná Jonese. Jones byl takovejhle, že on byl, ty vole, 10 nebo 8 let talent, z toho byl 7 let zraněný. No. Víš, a každý rok odehrál 15 zápasů. Pamätá si na vyjadrenie Fergusona, keď prestúpil Jones do United? Nevím, ale tak jenom matně, že to má být nový vidič nebo něco takového. Ne. On ho označil za nového Duncana Edwardsa. Jo, tak to si pamatuju. To si pamatuju, no. Tak to vím. Hej, ale víš, že mě to nepřekvapuje? Kámo, Jones první 2 sezóny, já ho miloval, ty vole. První 2 sezóny on byl prostě nejlepší. Já si pamatuju, jak hrál ve středu zálohy, on byl skvělej, ty vole. Kámo, on hral, já si doteraz pamätám na zápas Ligy majstrov, na Santiago Bernabeu, on nastupil jako v zálohe. Já vím, ale kámo, on byl výborný, ale on byl fakt, to nebylo o tom, že by ho tam dal proto, ale on byl fakt výborný prostě. On byl skvělý jako. Já jsem si říkal, že on by klidně mohl hrát toho defenzivního záložníka dřív. No, tak to, on by to bural neskutečně. Víš, tu energii, měl tu energii. No. Ale ono už to z něj odešlo, víš co, když máš tolik zranění, tak to prostě postupně... To chytám běhá. Kde? Jo, tuto. No, jo, no, to je tady ne. No, takže, je to slyšet? Ne, začal si sa smiať, vieš. Jo, aha, OK. To bych si nedovolil. Ty energia. No, hej, nevím, za mě jako, není asi úplně, bych ho neprodával, ale za mě jako stoper číslo 4 kvůli tomu, že se na něj nedá spolehnout. Určitě. Víš, že prostě základ máš v United, pokud se bavíme teda o United, tak Lindelof s Maguirem, trojka Tuanzebe a 4 by měl být Bailly z mýho pohledu. Za mě Smalling. No, já bych pořád dal tomu Bailly mu šanci. Já si myslím, že jeho kvality jsou vysoko, velice, velice vysoko. Ale je otázka, jak s tím zraněním, no, ale jako stoper číslo 4 je to za mě absolutně v pohodě. Ale jako náhle se zraní ještě někdo jiný, tak už je to velký průser, víš. Je to a toho stopera číslo 4 potřebuješ. Číslo 4 potřebuješ, aby byl ready. Já s tím jako souhlasím, ale u tobě úplně v pohodě stačí, aby stoper číslo 4 odehrál 15 zápasů za sezónu, nepotřebuješ. No hej, len víš, ale musí být fit tým pádom. Prostě ne, musí to být na čo prostě to musí být. No to jo, ale on vieš, se, ktorý je fit. Já to chápu, ale on se nezraňuje na tréninku, on se zraňuje v těch zápasech většinou. ale protože on je magor, on tam skáče do těch soubojů jak úplný blázen, že jo? No, ale to je jedno, víš, jakože potřebuješ, aby bylo fit, no.
Vajím, musí to byť 100% 4 štýlu, neviem na čo, že je tam. No, to sú vlastne. A nie, že nie sa ho nevieš spoľahnuť, že zraní sa 100% 2, 3 a 4 je dlhodobo auto, hej, tak to je prúser. No, jasný, chápu, ale zas... Potom bude hrať Kerik stopera, vráti sa. Tak, takhle, hele, ja bych mu dal šanci ešte rok, max 2. Vlastne iba pol rok, keď je do Vianoc mimo, keď si to tak vezmeš. Tak, takže rok a půl bych mu dal šanci. Jak na tom bude zdravotně a pokud by i během toho roku a půl byl pořád zraněný, tak pak už by ho prodal. Tak. Ale absolutně je nereálný, aby on byl stoper číslo, že je nereálný, aby hrál v základu. Mm. Protože z jeho zdravím se to prostě nedá spolehnout a to je sebevražda, to je fakt sebevražda. To by musel být takový král, jako byl Kompany, který byl furt zraněný, ale když hrál, tak byl nejlepší na hřišti. Mm. Nebo Ledley King. Jestli si ho ešte pamatuješ z toho, z Tottenhamu. No jasné, to on mal tiež veľké problémy, no. Aha. No, môžeš dál. Teda tu máme vyjadrenie Riberyho, ktorý vyhlásil, že chce hrať ešte 2 roky. To je dosť zaujímavé. Uh-huh. Mám tu celé vyjadrenie, síce je v češtine, ale tak budem sa snažiť. No poď. Stále chci hrať ešte 2 roky za klub, ktorý má ambice, cítim sa dobre a potrebujú ďalší výzvu. Môj posledný gól za Bayern Mníchov v zápase proti Frankfurtu, ktorý rozhodoval o titulu, to dokazuje. Možná to bol jeden z najlepších gólov mojej kariéry, minimálne určite patril k najdôležitejším. V nádrži stále mám benzín, mám skúsenosti, formu i motiváciu. Mám ešte hodne co nabídnúť, prohlásil Ribery. Musím mysleť i na svoju rodinu a deti. V Mníchove sa cítim veľmi dobre a je pro mňa zložité opustiť školu? Jo. A no, Mníchove sa cíti veľmi dobre, ako tá rodina, a je pro ne zložité opustiť školu, musím vše zhodnotiť. Tak treba povedať, že Ribery má 36 rokov, v apríli bude mať 37 ďalší rok, chce hrať ešte ďalšie 2 roky, že do 38 kvázi. Uh-huh. Je to možné? Je to složitý vzhledem k jeho hernímu stylu. Tak, a tiež to zdravíčko není úplne optimálne. Tak. To je další důležitý point. On byl celou kariéru jako hodně zraněný, takže to tělo má trošku zdevastovaný. Já si myslím, že je to možný. Otázka je, jak moc je to pravděpodobný. To jsou jako no, dva... No, ale víš, on tvrdí vlastně v tom vyjadrení, že chce hrát za klub, který má ambici, cítí se dobře a potřebuje další výzvu. No, teraz, a teďka otázka, já z toho vyjádření trochu cítím, jestli on nechce zůstat v Mníchově a nechce zůstat v Bundeslize náhodou. Jako ne v Bayernu samozřejmě, ale... No ale víš, aké ambície, to by ma veľmi zaujímalo, akože... Tak ambície má každý klub, no len je o to, že niekto má ambície udržať sa a niekto má ambície hrať stred tabulky. Ale ambície môže byť hrať v top 5 ligách. Mhm, ale on hľadá klub, ktorý má ambície. Vieš, nie akože on má ambície, ale on hľadá klub, ktorý má ambície. Hele, odmítl Monaco, to je asi dôležitý říct. To som nevedel. Že on Monaco mu dal nabídku, on je odmítl, že jediný klub, za který chce hrát ve Francii, je Marseille. A tam mu ale nabídku nedala. Mm-hmm. A teďka otázka, jako kam on chce jít. No. Možná, víš co, já si nemyslím, že on bude hráč, na kterým to bude stát. Ať už bude kamkoliv. To určitě. To je jakoby nemožný. Takže já si myslím, že on jestli nechce náhodou do nějakého velkého klubu, kde by plnil roli náhradníka, ale měl zase šanci na trofeje. Třeba tam, kde ještě nehrál. Mm-hmm. Já si ho dovedu představit třeba v Itálii. Inter, ne? Jasné, kam jinam. Ale ne, já dovedu si ho představit v Itálii s tím, že bude náhradník. Mm-hmm. Víš, a odehraje těch 15 zápasů za sezónu. Máme tu už statistiky. V minulé sezóně 10 zápasů v základě, 15 lavičky. A dal 6 gólov a 3 asistencie. Nic na 36 ročného borca 6 gólov v 10 zápasoch v základe, dajme tomu. Není to úplne špatný, ale není to ako žiadny zázrak, nic moc. No, akože... Dá sa. Môžem povedať, je celkovo za Bayern 425 zápasov, 124 gólov a 182 asistencií. Čo je zaujímavé, má najviac titulov v histórii Bundesligy, ktorá sa hraje od roku 63-64. Má ich 9 titulov, čiže on je sám osamostatnený v počte trofej Bundesliga, čiže tak. Tak to je krutý docela, no. No. To je ústý, no, tyjo. Zajímavé. Doteraz tam bol na 8. mieste, tam ich bolo veľa tých hráčov, no, a teraz sa osamostatnil, čiže... Mm. Najviac dekorovaný hráč. Cepitle.
Frér. No, tak to je zajímavý, to jsem taky nevěděl, že těch titulů má více, jak třeba nějaký Němci teda. No má. Schweinsteiger, Lahm, oni mají myslím po 8, alebo tak. No jasným, že oni odešli jako brzo relativně. No, Ribery to ještě nazbíral. Tak. Vem si Basty, prostě mohl získat další 4, kdyby chtěl. No, kdyby neodešel, tak aj. No, to je v pohodě. A jdeš další? Ďalej to je prestup Gueyeho, ktorý ide do PSG. Tak čo tu máme o ňom? Má 29 rokov a vlastne prestúpil za 30 miliónov do asi najlepšieho týmu vo Francúzsku, čo si budeme hovoriť. Uh-huh. No a mám tu tie štatistiky, ktoré sú celkom zaujímavé. Poď. Tak v 33 zápasov dal iba 2 asistencie, čo je asi jasné, keďže Gueye je defenzívny dríč proste. Ale mám tu tie zachytené prihrávky a obrané zákroky. Takže má 2,4 zachytené prihrávky na 90 minút, čo je najviac pomedzi hráčov Premier League s viac ako 5 zápasmi za minulú sezónu. Uh-huh. Jenom k tomu dodám, zachycené prihrávky znamená, že soupeř prostě posílá posouvá balo, no, a on tam je. A on zachytí tu prihrávku tím, že ji buď vypíchne, a nebo přímo ten míč padne na nohu a jde se do protiútoku. Jenom tak, aby přesně se viděl, co to znamená. Tak a ďalej, čo je ešte možno dôležitejšie, má 4,5 úspešných obranných zákrokov na 90 minút, úspešných, čiže 4,5 krát na 90 minút proste toho hráča sklzne, zoberie mu loptu hocičo, mm-hmm. Čiže opäť najviac medzi hráčov Premier League s viac ako 5 zápasmi. Čiže mm-hmm. Proste dríč. Proste druhej Kante ve skratce. Proste čo si budeme hovoriť, no, trochu slabší, trošku viacej, ale ako podobný štýl. Jo, a já Ganu sledu už hodně dlouho, já jsem si ho dřív přál, je to třeba 2 roky zpátky a mě hrozně zaujal on a já si myslím, že pro Paříž je to naprosto fantastický přestup, lepší přestup než Herrera z mýho pohledu, důležitější, protože, nebo dobře, finančně ten Herrera samozřejmě šel zadarmo, jo, ale pokud se budeme bavit jenom hráč bez ohledu na ceny, tak já si myslím, že on je extrémně důležitý pro tu Paříž, že já si teďka myslím, že záloha ve složení právě Gana, Herrera, Verratti, to už si myslím, že je konečně záloha, která, ok, není to úplně nějak extra, ultra, top of the top, že by se z toho prostě všichni měli posadit na zadek, ale myslím si, že, nebo konečně má Paříž zálohu, která odpovídá tomu, že to myslí vážně a nemají tam jenom útočníky a pak v záloze hraje Dani Alves s Marquinhosem. Mm-hmm. A dá to mi ešte ďalšiu zaujímavú vec, ktorá vlastne hovorí o kľúčových prihrávkach na 90 minút v sezóne 18-19, no a Gueye vytvoril vlastne iba 0,6 šance, Verratti 1,4 a Herrera 0,8. Čiže ten stred pola, no nebude to veľmi kreatívne. Tak s Herrerou to nebude kreatívne, Herrera tam není od kreativity, že jo? Tam... No ale práve, ale ani jeden z nich troch není veľmi kreatívny, či to nebude trochu prúser. Já si tam myslím, pro mě se ponuka ten Sarabia. Hele, víš co, já si to myslím takhle, že varianta je, že by hrál Gana, Verratti a Sarabia. Já si těž myslím. A nebo, ale druhý point je, jak se na to podívat, protože ty statistiky jsou vždycky trochu jednostranný. Jo. Ono je dost důležitý říct, jaký post hrál Verratti. Verratti hrál 6. Jo. A to je dost podstatný, on teďka se ze 6 posune na 8,5. Ale stále neverím tomu, proste Verratti je, to je druhý Kovačič, neproduktívny hráč. Co se týče zakončení, souhlasím, co se týče finálnych přihrávek v žádném případě. Je mnohem blíž Jorginhovi než Kovačičovi, jakože mnohem. Neviem, ja by som sa na to nespoliehal. Mne sa oveľa viac páči s tým, že by hral Gueye, jeden z dvojice Herrera Verratti a práve Sarabia. Klasická desiatka. A tak to ja bych nikdy nepřemýšlel, jestli bude hrát Herrera nebo Verratti. Z mýho pohledu tam jako nemůžeš mít Herreru a Ganu. Dva nekreativní hráče a potom Sarabiu, což není ani klasický střední záložník, ale on je spíš ofenzivní, no a nebo křídlo. Jo, on je něco mezi desítkou a křídlem, on hraje na obou dvou postech. A tam potřebuješ mít nějaký ten přechod plynulej a ten zařizuje Verratti. A Verratti je ten hráč, který z hloubky pole ti bude tvořit, zrychlí ti zakládání akcí a tak. A pochybuju, že... Každopádně se shodneme, že... No proste ja sa zhodnem s tým, že stred poľa Verratti, Herrera,
Gwe pro mě není úplně top. Já není úplně top, ale já si to absolutně umím představit na velký zápas. Já právě že vůbec. Hej, na velký zápasy hned. No tak na velký zápas. OK, OK, to se dohodneme. A jo, OK, ale to je to, co Paříž zajímá. Paříž má v píči vole celou francouzskou ligu, kdy koho tam je úplně jasný, že vyhrajou. Ne, nemožný to nevyhrát s takýma hráčima, co oni mají. Teď to vyhrávali teďka. Já osobně mám o tom Verratim pochybnosti, ale uvidíme, no. Já Verratiho cením hodně vysoko, no. Naopak. Ale... Ako ja ho cením veľmi vysoko, ale nemám ho v hlave proste ako nejakého, čo nám tam bude tvoriť. OK, hele, uvidíme. Ja si myslím, že to, co Paříž zajímá, je Liga mistrů. A na Ligu mistrů je tahle záloha více než hratelná. No, každopádne, keď si vezmeme, aký majú tým a v prípade, ako stane Neymar, tak im úplne stačí dať tú loptu iba dopredu. No a práve o tom mluvím. A oni potrebujú úplne, niekoho... Proste len ten úplne ten základný prechod posunú loptu hocikde. Jo. Souhlas. Čiže na druhou stranu to by mohlo možno stačiť. Tak a teďka, právě je to o tom, prostě musíš vycházet z celého týmu, že jo? Máš v útoku Mbappé, Cavani, Neymar, kteří si ty šance vytvoří sami. No právě, čiže máš na druhou stranu. Který se postará o přechod do protiútoku. On se postará o to, aby se míč dostal z obrané třetiny do té poslední útoční třetiny. Ale nepostará se ti o to, že ti pošle finální kolmou přihrávku. No to som presne myslel. No a... A gól ti nedá tiež. No gól ti absolútne nedá. Gól je u Verratti ho úplne mimo, jo. Ale to po ňom ani nechceš. Jo, to už skôr dá Herrera, hej, ten gól. Jo, ktorý to aspoň skúša z diálky. Jo, a Herrera, ten má nejaký ten potenciál dát pár gólov za tú sezónu, no. A vo francúzskej lige si myslím, že tý gólov dá. Jo, taky si myslím, že jo. Takže z mýho pohledu to takhle jako smysl dává a konečně, jak jsme minule kritizovali Paříž, tak dneska jí za ty přechody můžu určitě pochválit. Mně se velice líbí jejich přestupový období. Jakože za mě úplná paráda. A myslíš si, že je šance, že bude hrát strgě podaj Di Maria? Lebo v minulé sezóně jsme často viděli, že hrál Di Maria jako tu levého záložníka svojho, s tím, že v ofenzívnej časti vlastně išel Neymar na desiatku a on to tvoril a Di Maria vystřeloval na krídlo. Jo, já si hybrid. Myslím, že je to velice, je to určitě možný. Lebo ak by a to bylo možné, bych se tomu nedí... No? Tak si vezmi, že prostě Neymar ty šance vytvorí strašně veľa. Čiže aj to je šance, no ale potřeboval by tam být ten Di Maria místo toho Herreru, alebo miesto toho Sarabiu tým pádom. Spíš, no jasný, to je... Ako vieš, ten ľavý záložník by musel byť. No jasne. Čiže aj to je ešte možnosť, ktorú sme... Nebo klidne ten Sarabia môže hrať zleva, proste Sarabia kde zahraje všude, kde hraje vpravo, vlevo, uprostred, jo, jemu to je... No vlastne s tým, že by Neymar išiel na desiatku. No a musel by teda jeden z dvojice Herrera Verratti byť na lavce. Byť na lavičke. Což z mýho pohľadu určite Herrera. Jako a Di Maria alebo Sarabia vystreľovali na krídlo. Tak. Ofenzíve. Tak, je to určitě, těch možností je tam fakt spoustu, ale myslím si, že do velkých zápasů půjdou 4-3-3, potřebují stabilní střed pole a bojovný Herrera, bojovný Gana a kreativní Verratti. Za mě ideální kombinace do velkých zápasů. No, to je tu doma nadupaný ten střed, co týká aktivity. Herrera, Gueye jsou blázni. No jasný, no. Oni to odmakají prostě za ty ostatní hráče, no. No. Za ty ofenzivnější. Což je přesně to, co Paříž potřebuje. Takže pochvala pro ně. Aby nikdo neříkal, že stále na ně nedáváme. Veď? Tak, nemáme jich rádi. Já si nemám jich rádi a fandíme Paříži, teda tomu, jak se jmenuje, v Barceloně. A příští týden Realu, a potom Chelsea, a pak Liverpoolu, a pak to... Komu potom? Já teraz Bayernu Mníchov. Jo, ty jsi byl dvakrát na Bayernu, takže už jsi ultras. Tak. Však já jsem... A jsem se infiltroval na južnou tribunu Dortmundu, tak... A byl jsi v drezu? No samozřejmě Bayernu. Počkej, v drezu Bayernu na jižní tribuně Dortmundu? No jasné, však. Vrajím, že faním Bayernu, víš. Byl na Audi Cupe. Sirius, tyho. Jdem dál, oči. Nebo zase budem tady padat pojď do těch tvých diskuzí a to je špatný. Pojď kutroného. Kutrone přestupuje do Wolves, cena 16 milionů euro, věk 21 rokov a v sérii A odehrál minulý rok 12 zápasů základ, 22 z lávky, jenom 3 góly, co je hodně málo, 4 asistence teda, a rok předtím 17 zápasů základu, 11 z lávky, 10 gólů a 2 asistence, což už je jakoby tak hratelný, na hráče z lavičky podle mě v pohodě, na to, že je to mladý hráč, je mu 21, takže vlastně v 19 letech dal 10 gólů,
o rok později už jenom 3. Tak. A minulý rok skončil 4. v anketě Golden Boy. No, za hráčmi ako De Ligt, Arnold a Kluivert. Za ním bol Vinicius dokonca ešte. Mm-hmm. Čiže keď si vezmeš ako kvázi podľa tej ankety predali jedného z najviac talentovaných futbalistov, respektíve predali za ten rok hráča, ktorý mal najlepšiu sezónu v tak mladom veku, mm-hmm, a išiel za 16 mega, čo nie je ani cena Solankyho. Hej kámo, počkej, až si poslechneš ve štvrtek video s Maguirem. Co ja som nazajbal na Solankyho? A jenom jedna věta. A ten, kdo chápe ten přestup a trochu chápe humor, tak ho to rozjebe. No, to jsem zvedavý. No. Ale každopádně málo to je, ne? Je to hrozně málo. A ten prek tej slabý sezóně minulý, je to strašně málo. Víš, co je hlavně úplná největší blbost? On je odchovanec ACčka, on milé ACčko, on se roztrhal pro ten klub. A on tam je 12 rokov. On tam je od 9. Víš, to takové to přestupy nikdy nepochopím. No. Pro Wolves na druhou stranu absolutní paráda. A jsem rád, že jsem nedal Raula Jiménese do fantasy. Protože víš, že teď už nebude mít tu, že bude hrát stále. Já to ještě budu měnit po deadline zajtra. Jo? Budeš? No jasno. A tak lebo... já uvidím, kdo přijde, tak je možný, že se ještě... No, lebo já jsem to robil v júli a mal jsem tam dokonce Arnautovíča ještě vpredu, ten odišel. Já dával třeba do sestavy Zahu kvůli tomu, že jsem myslel, že přestupí do Arsenalu, tak jsem chtěl, aby měl menší cenu. On tam furt nešel. Čiže... Ja som tam mal akože dosť, ja som to robil úplne skoro, čiže ja som tam naházal hráčov, ale vedel som, že to proste bude meniť, lebo vedel som, že niekto príde, niekto odíde, mm-hmm, a tak ďalej, čiže určite to ešte pomením, no. Mm-hmm. Ale počkám si už na deadline day. Mám tu zapnutý tým, celkom dobrý. Yes. A ešte môžeme povedať, že miesto Kutroného prakticky prišiel do ACčka Rafael Liao z Lille, ktorý stal 30 miliónov, čiže stal dvakrát viac ako Cutrone. Yeah. No a v sezóne 18-19 v League One mal 16 zápasov v základe, 8 z lavičky a dal 8 gólov a 3 asisty. Má 20 logika. Rokov. Čiže prakticky je to akože hrať za hráča. Dáš dvojnásobek peniaz. A máš hráče, ktorý vole, ke klubu nemá žádnej vztah v momentí, kdy si mu začne dařit odejde. A keď sa pozrieš na staty, tak sú úplne podobní. Tak, takže proste... Ale kto vie, ten Liao sa vlil akože dosť presadil, on tam na začiatku sezóny vôbec nehral. Uh-huh. Potom naskakoval, dával tam góly, potom sa prebojoval do základu, čiže možno to je také, že... Talent je to možno väčšie, lebo jedno, tak jedno, ale proste nemôžeš prodať Kutroneho, ktorý je odchovanec. Talent a máš všechno před sebou, je to blbost. No, uvidíme, no. Ale jediná věc, co mi dává smysl, on ACčko bude asi hrát na dva útočníky. Je to možné, lebo tak hrál Gianpaolo aj v Sampdorii. Tak, kvůli tomu to právě říkám. A ten point je, že Piontek je podobný typ jako Cutrone a ten Rafael je úplně jiný typ hráče. Takže mnohem více k sobě bude hodit Piontek s tím Rafaelem, než Piontek s Cutronem, protože oni jsou jako typologicky hodně podobný a kdyby hráli spolu, tak by to úplně možná tolik nesedělo, ale i tak si myslím, tyhle kamo 16 mega je tak moc málo, úplně nesmyslně málo, že on klidně mohl být jako třetí útočník Cutrone. Nesetěž myslím. Víš. Ale jenom tohle, aspoň jsem chtěl dát trošku jakoby takovejhle point, který nevím, aspoň trošku to nějakým způsobem vysvětlí, že to jako není úplně, že by tam nedávalo nic smysl, ale že tohle, víš, jako, že nějaký malinký smysl to dává, když s tím ani nesouhlasí z nás. Tak. Tak pojďme na 10. tému. Dani Alves po 17 letech končí v Evropě a vrací se do Brazílie. Je muž 36 a upsal se klubu São Paulo, kde by měl působit do mistrovství světa v Kataru 2022. Čiže plánuje hrát ještě dlouho? Yes, 3 roky, no, ty vole. Do 39-ky, kámo, možno 40-ky. To je frér, ty vole. A já mu fakt věřím, že to tam dokope na to mistrovství. Myslíš, že hej? Já si myslím, že jo. Ale jako nebude asi moc hrát, ale já si myslím, že to tam dokope. Já mu docela věřím, no. Koho má Brazilia na pravého beka? Já si myslím, že on, to je takový point ještě, tam můžeme k tomu říct, že do toho São Paula přestoupil i Juanfran, další pravý bek. No. A já si myslím, že právě Dani tam nejde jako pravý bek, ale jako střední záložník. Myslíš? Hele, je to jako takový můj odhad, protože nedává smysl, aby brali dva pravý beky. Ok, ale jeden má 36 a Juanfran má
neviem teraz presne vek, nenapísal som 34 si, ale... 34 podľa mňa. No, 34, čiže vieš, aj to má nejakú rolu, vieš, proste asi nezadržíš Alvesa so 40 zápasmi. Jo, ako takhle, že by sa střídali medzi sebou, myslíš, jo? Tak podľa mňa je to dosť možné, no. Aha. OK, tak nad tím jsem nepřemýšlel. Okay, to je zase jiný úhel pohledu, no. Že jo, OK, mohli by vlastně se střídat mezi sebou s tím, že by oba hráli furt. Jakože ne furt, ale prostě ob týden, každý jeden týden. Například s tím, že Alves jako je schopný zahrať aj v té zálohe, no. No, mně se v té záloze docela líbilo, já bych se nedivil, on i v Brazílii jako v té záloze zase nemá takový přetlak tam. Takže majstrovstva světa 2022. Stred poľa Dani Alves. Ve 40 letech. ale s kým, vieš? S Fernandinhom, 39 ročným. Ale ne, však tam máš tam Casemira, že jo? 32 ročným. No. Počkej, jemu není tolik Casemirovi. Ja neviem, koľko má, to som trepol, vieš? Ne, to kámo, Casemirovi třeba teď 30, teda 26, 27 max. No, je to možné, ale ako chápeš ten princíp, no. Jo, takže právě Casemiro, no, ty vole. Casemiro, Dani Alves. Jiný tvůrci, ty vole. No, 27 má Casemiro, takže za 3 no, roky. No, 30. No. 31. Ale. Čo to je? A jinak tam máme tam další hráče, který vlastně šli do Brazílie. Tak De Rossi šel do Boca Juniors, Rafinha do Flamenga, Felipe Luis taky do Flamenga. A Dani Alves s Juan Fránem do São Paula. Ty jsi tam vlastně přidal takovou otázku, jestli budou veteráni v Jižní Americe. Já si myslím, že kromě De Rossiho a Juan Frana se nebavíme o veteránech, ale bavíme se o hráčích, kteří se vrací domů. Protože to, že se Brazilci vrací do Brazílie, není žádný překvapení. Není to překvapení, ale je to také zajímavé, že tak v krátkom čase tam tolik hráči přestoupili. Já si nemyslím, že je to až tak úplně překvapivý. Jako u Brazilců mě to... Hele, to, co mě přijde překvapivý, je, že tam šel De Rossi s Juan Franem. Tak já jsem to opravdu nikdy tak nezaregistroval, že by až tolik naraz šli do té Brazílie. No dobře, hráči, tak jako možná nešli úplně najednou takhle všichni, ale to bylo kvůli tomu, že nekončili všichni najednou, víš jak. No to mi príde také, akože také, mne to príde také zvláštne, že tak naraz tam všetci idú, akože možno by sme takýto jav našli aj po iné roky, ale teraz mi to príde také, že čo, prečo tam všetci idú, vieš, všetci tí, zrazu tí obrancovia tam idú aj tak. Jo, ako je fun shit, že ešte vlastne všichni kromne De Rossiho sú obránci, no, krajní. No, pravý, ľavý, pravý. No. Akurát to Flamengo pošefilo, že oni dajú Rafinho na jednu stranu a Felipe Luise na druhú. No, to pošefili, no. Takže uvidíme. Ale nemyslím si, že by se něco mělo měnit v Jižní Americe. Ty myslíš, že jo? Ne, no tak Jižní Amerika je tak futbalovo, jakože OK, životom a tak možno. OK, životom je možno zajímavá, keď máš prachy, čiže ty hráči prachy majú. Uh-huh. Čiže žijú v peknom prostredí. A možno po tej futbalovej stránke je tiež zaujímavá, vieš, tá atmosféra je taká špecifická v tej Barcelone, v tej Argentíne. Uh-huh. Čiže možno aj to láka tých hráčov. Mm-hmm. Môže byť. Ja si myslím, že je určite, no. Že to je určite. Ale akože nečakám, že nejakí títo Európania asi proste pôjdu do tej Brazílie. Že teraz neviem, nejaký Angličan, tam možno neviem, Francúz a tak sa rozhodne skončiť kariéru do Brazílie. Ne, to ne. To by možno ani tie kluby nemali záujem. Oni si tam radšej vezmú tých svojich brazilských veteránov a budú dávať šancu tým svojim brazilským mladíkom, ako by tam mali ťahať nejakých Francúzov, Španielov. No jasný, pretože oni tam proste v Brazílii hrajú Brazilci. No práve, vieš. Čiže oni možno tam hrajú aj nejakí mladí, talentovaní, tam budú, neviem, Španieli alebo Uruguajci, alebo aký, ale asi skôr vezmú brazilskú legendu. OK, tu vezmu, ale radšej vezmu, neviem, brazilského mladíka ako španielského veterána. Alebo portugalského, alebo jo, no nemeckého, talianského veterána. Ja si práve myslím, že ten Juan Fran a De Rossi sú jenom ako výjimka. No na druhú stranu Juan Fran je Španiel, vieš, to je tá latinská, taká, ten jazyk aj jo, tak. Jo, také sa to také dosť tak podobné, hej, čiže tých Španielov, Portugalčanov ešte asi chápať môžeme, ale neviem si predstaviť Nemca v brazilskej lige asi. To je ono, to také neviem. Vieš, to asi nie. Možno keby chcel, tak asi by ten klub nechcel. No, jo, takhle, kdyby asi ten hráč hodne chtěl, tak asi jo. Ale nemyslím si, že to funguje tak, že ten hráč chce a přemluvá klub výšek. No práve. Takže tak.
Napríklad, hej, ako verím tomu, že keby chceli ísť do Južnej Ameriky, tak by tam šiel. No jasne, že jo, jasne, že jo. A ja ako, to ako... verím tomu, hej, ale... Jo. Hele, podívej sa na Instagram. Do správ. A ja jdu na další téma mezi tím. Super poháry, Paříž proti Rennes 2-1, Dortmund proti Bayernu 2-0. Ty to tak nahráváš? No jasné, však tak to je. Protože já nejsem, jak se jmenuje, já nejsem v Brně a já už tady nic nemám v Praze, ne? A jsem tady tyhle na posteli, že tu nemám prakticky nic, jo. Takže Kari mě právě natočila více na storku, že jak to je práce. Ty pytle, jdu jak blázen, ty ještě si to nikdo neváží. Ahoj Karin. Zdraví tě, Vlko, ale ona tě neslyší. Aj. Ale už mává. Ďakujem, vidím ju. No a tak, takže vy, co sledujete storku, tak víte, o čem mluvíme. A vy, co nesledujete, tak follow Práža Originál Bráško. Dám si to ještě aj já do příběhu, víš, trojitý příběh bude. Světle, ještě to hodím na fotbal tradičně, to bude peklo. No, takže tak. A jo, hele, jenom ty super poháry, teda Dortmund vyhrál 2-0 s Bayernem a Liverpool prohrál po penaltách s Manchesterem City. Jinak viděl jsi zápas City-Liverpool, ten pohár? Ne, já jsem se akurát tedy vracel z Dortmundu. Aha, koukal jsem na to, já jsem na ten zápas se díval a první poločas City jasně lepší, druhý poločas Liverpool jednoznačně lepší, jakože měli spoustu šancí a celkově si myslím, že v celém zápase měl Liverpool určitě více šancí, ale zase si myslím, že se ukázalo, že to City má kvalitnější kádr. Jo, protože vem si, že zranil se Sané, doufám, moc si dojebal něco s kolenem, tak doufám, že není na dlouho. Jsem nekoukal od té doby, jestli byly nějaký zprávy. Má tam vodu. Hmm. Co to znamená? Má tam vodu. Musí je to na dlouho nebo ne? Nečítal jsem, vím, že to má vodu, lebo já jsem to čítal v spojení s Bayernom, aha, že údajně by to mohlo akože zkomplikovat přestup do Bayernu. To koleno. Aha, okej. Okay. No, každopádně bylo to takový jako hezký začátek, že víš co, tenhle víkend už bude liga, nebo vlastně vy, když to posloucháte, tak už včera se hrály první zápasy. A myslím si, že byl to taky jako fajn start. Bylo vidět, že i když to byl komunitější, tak ty týmy po sobě šly. Že vůbec to nebylo tak, že by to byl nějaký přátelák, ale naopak ty týmy to brali dost vážně. Takže fajn start a mega se těším na ligu, ty vole, dneska je čtvrtek, já už se nemůžu dočkat víkendu. No a já v prvé kolo ani neuvidím. Jak to? Nebudeš v práci? A jo, ty pičo, v práci celý víkend, kámo. Pátek, sobota, neděle od 9. To do pol 11. 11. Takže neuvidím absolutně nič. Tma. Ty vole, řekni jim, ať tam pořídí do té práce televizi. No, ani to by som si neužil, lebo by som ani nemal čas pozerať ty kokso. No, jasne. Musíme pošafiť ten Instagram, ať už tam nemusíš, bo. No a... Neprezrádzaj. Neprezrádzam. To zvedeš však jenom tak, to som řekl. Jo, tak pojď další, ty jo. Koubek po dvoch rokoch končí v René. Český futbolový bránkar Tomáš Koubek zo Stade Rennais sa sťahuje do Augsburgu. S nemeckým týmom podpísal 5-ročný kontrakt. No a za to René odohral 83 zápasov, inkastoval 107 gólov a má 22 čistých kont. Inak stál 7,5 milióna eur. Čiže taký zvláštny prestup, ne? Z René do Augsburgu. Hej, víš, co je mega divný? Že ja som... Měl úplně radost, když jsem četl zprávu, asi nevím, jak dlouho to bylo, ale pár dní zpátky, možná už je to týden, dva, že on, super pohár byl jeho poslední, možná to je týden asi, a že super pohár bude jeho poslední zápas. Jo, oni to potvrdili. A víš, a já jsem si úplně říkal, ty vole, víš, půjde třeba, nevím, třeba do Paříže půjde. Víš, jako nebo, víš, jako někam fakt, že se posune jako nahoru. Město Lena, klasika. No, místo Lena. Nebo víš, já reálně jsem čekal, že půjde, já jsem si myslel, že půjde ve Francii, jenom někam výš. Ale přestup do Augsburgu je pro mě dost velký zklamání. Víš, to není žádný posun. Je to kvalitnější liga, dobře,
To určitě. Ale jinak to pro mě není posun, no. Hmm. A je to pro mě i zklamání. Je to pro mě fakt trochu zklamání, protože když, víš co, kdybych neviděl tu zprávu, tak bych si řekl, OK. Jakože, když to třeba přišlo na nějaký jakože víc peněz a tak, ale když už ti přijde takováhle zpráva, že jde, že už se má posunout, tak už bych očekával nějaký větší přestup. Víš, co mně tohle přijde? Mně tohle přijde čistě jako jenom pro agenta výhodný. Já v tom nevidím pro Koubka absolutně žádný smysl a... Jinak sám Koubek se vyjadril, že pre někoho to může být prekvapující krok, pre nás, ale mě přesvědčil velký záujem Augsburgu. Hovna. Klasický hovna prostě. Již řekli něco jenom, aby něco se řeklo. No jako, to nemá, to jo, doplnil. Ne, jakože to, jakože není nic proti tobě, ale prostě to je prostě, to jsou klasické řeči u přestupu, prostě to říká každý, ty vole. Robinhovo sen to byl, ty vole, od 3 let, kdy City byli v 8. lize a... No, to byla klasika. A on ještě řekl před přestupem, že chce jít do Chelsea, vole, nebo kam. No, jasné. Takže prostě víš, to tomu nedám žádnou váhu. Spíš prostě je potřeba se na to nějak logicky podívat a za mě, když se na to agenti budou koukat, nebo ten, kdo se o to staral, ten přestup, tak se omlouváme, ale je to tak. Z mýho pohledu je to prostě tím způsobem, že agenti prostě, oni potřebují ty firmy dělat ty přestupy, protože z toho mají ty provize. Oni nemají provize za to, že ten hráč je 10 let v jednom klubu. To jim je k ničemu. Oni potřebují, aby si ty přestupy dělali a taková je podle mě realita, že prostě je to čistě jenom o tom. Nevidím v tom jako přínos, já si myslím, že mnohem, víš co, v tom Lille už to zná, mohl tam víc vypracovat. Vrené, v tom, mě v Lille. Oh, sorry, Vrené už to zná a mohl se tam, víš, že prostě vyhráli minulý roky ten pohár, že jo. Víš, takže mají tam jako i nějaký třeba ambice, vidím co Augsburg, jaký má jako Augsburg ambice, mají ambice se zachránit, že jo. Ne, až tak. Nebo dobrý, ne, úplně zachránit, ale víš, jakože oni nepůjdou na pohár, Augsburg. No jo. No, takže tak. Po toho Kína tam je dlhý český text. Jo, takže ho jdeš čistý? Ne, ty. Mně už stačilo češtiny. Okay. Aspoň to prečítaj, já se potom připojím na ty statistiky. Ne, já bych to udělal obráceně, že ty bys to přečetl, abych se připojil. Ne. Okay. No tak Keane jde do Evertonu, odchází teda z Juventusu, je to trvalý přestup bez zpětního odkupu. Velice podstatný říct to, protože já jsem se od začátku myslel, že to je právě s tím, že to bude se zpětným přestupem, ale není. To je velice důležité zmínit. No, a jdem k tomu textu, který se bojíš číst. Jsem velmi pyšný a hrdý na to, že budu oblékat dres Evertonu. Tomuto týmu obětuji všechno. Před přestupem jsem si byl jistý, úplně od začátku, jelikož Everton se dívá do budoucnosti a to též platí o mě. Velikosti klubu jsem si vědom, má velké ambice a já budu pracovat velmi tvrdě, abych pomohl cíle naplnit. Jsem zvyklý vyhrávat, protože jsem hrál v Juventusu a tam pořád vyhrávají. A chci do týmu přinést vítězný přístup. Nechal se slyšet po podpisu smlouvy Keane. A dnešní básnička je u konce. Velmi zajímavý si to čítal. No, viď, však já jsem dal takový poetický přístup. Jinak prestupovat se na 30 milionů, vtipné. No to je hodně vtipný. Tak podle mě, hej, aj keď neodohral veľa, odohral 13 zápasov, dal 6 gólov síce a gól každých 89 minút. No je to úplne šílenie malá cena. Je to strašne málo, ok, akože hral málo, ale talent jeho rozmerov 30 miliónov. Hele, víš o co jde, že mu končila za rok smlouva a jeho agent je Raiola. Aha, ok. To je point celého přestupu a on chtěl od Juventusu velký plat. A nebo záruku, že bude hrát, nevím, co z toho byla pravda. Řešilo se, že prostě někde se psalo, že chtěl velký plat, někde se psalo, že chtěl záruku hrát, ale asi spíš mi dává... oboje. Já si spíš myslím, že jenom to druhý, jenom že chtěl hrát, protože v Evertonu nedostal velký plat. Určitě nedostal velký plat. Takže já si spíš myslím, že to bylo o té záruce hrát, což nedostaneš u Ronalda. A Evertoně je útočník číslo 1.
útoční číslo je jedna s hvězdičkou. Tak. Takže ale za mě... si, my teraz ještě nevíme. Ano. Ale keď Evertonu klapol Zaha, má na to ještě 3 hodiny. OK. Tak to bude riadný hukot. OK, OK. Jakože Richarlison, Zaha. Mám to je otázka. Ideálne zloženie ofenzívy. Sleduj to tam. Tam koupili niekoho nového do tej zálohy? Toho... No, k Bamina z Moháča. Aha, tak to ani neviem, že ho koupili. Šikovný. Neviem ani, že ho koupili. Šikovný, šikovný. On sa dlho spájal s Arsenálom a takéto veci. Fakt, fakt. No. No inak ako do 4-2-3-1 je to brutál, že jo? Práve teda ten Gamin, potom Gomez vedle nej. Jakože ve dvojčlenné záloze. Ten Gomez byl skvělej, nepočítám s tím, že Gomez by střídal, on si myslím, že 100% je on základ. Že ale je tam Delf. Tak, ale ten spíš může střídat toho druhého, ale myslím si, že Gomez určitě bude hrát. Myslíš, že bude hrát základě? Jo, 100% on byl skvělej minulý rok. Každopádně jsou to traja hráči poměrně dobrý na dva posty. Tak. A potom Richarlison na křídle, Sigurdsson uprostřed a druhý křídlo Zaha. S tím, že v útoku Keen. Dost luxus, ne? Hej, jakoby reálně oni mají lepší tým jak Arsenal, ofenzívu. Arsenal? No. Že Pepe, Lacazette a oba se taky nepáči? No. No takhle, takhle to řeknu. Ofenzívu bereme 4 hráče. Máš tam, že máš tam... Takhle, měli o to? Jak ty hráče poskládáš? Jak poskládáš v Arsenalu? Já nad tím budu muset sám přemýšlet, jakoby, protože... Albu naľavo. Právák bude hrát zľava. OK, no to... No, OK, jo. OK, to asi jakoby šlo, ale víš, nejsou to úplně na svých postech, ale ty máš ty hráče na svém postu. A když to srovnáš, já si myslím, že ten Everton tímhle, touhle ofenzívou má 100% lepší ofenzívu než Chelsea. Tam jako není o čem. Prostě ofenzíva Richarlison, Sigurdsson, Zaha, Keane je určitě lepší než ofenzíva Chelsea. Prostě kde bude hrát, to tam bude, vole, Odoj, Pulisic, Abraham, Willian nebo Pedro, to jako je podle mě určitě lepší to, co má Everton. Já bych 100% bych si vybral tuhle čtveřici Evertonu radši. A treba povedať, že na ľavé obraně je fantastický Dean, který má parádnu sezonu. Yes. A napravo, ako můžeš vidět ďalej, zobrali Sidibeho na hostovanie, který je akože majster sveta. To jo, sezonu, ale nemyslím minulú sezónu si, neviem, ako hral. A tak, je tam ešte Coleman, ale každopádne... No práve, ale opäť zaujímavý prestup, keď si vezmeš. Jo, jakoby fajn, ale myslím si, že on spíš bude, on môže hrať totiž jak vlevo, tak vpravo. No. Sidibe, tak ja si spíš myslím, že on bude náhradník na jak doprava, tak doleva. Víš, že první ale náhradník. Určite akože, keď si vezmeš, akože zaujímavý hráč do toho Evertonu. Jo, jo, určite, na hostovaní. Na stopera majú Keena. OK, Zoomu sa im nepodarí pritiahnuť. To je, hej, víš co, ja si myslím, že tohle je klíčový. Everton musí během dneška, respektive během čtvrtka, který už bylo, když vy to sledujete, tak musí dotáhnout stopera. To si myslím, že je pro ně absolutně klíčový. Oni nutně potřebují stopera. Oni strašně chceli toho Zoomu. No právě. Oni to chceli, to sa vyjadril aj Gomez, ale oni toho nezískali na 99%, keďže Luizik je do Arsenalu. Ale čo som tak sledoval, tak Brighton kúpil stopera, tam ten možno Lewis Dunk sa uvoľnil. Kto by, ako to dopadlo nakoniec, nevieme ani my, zatiaľ sa o nikom nepíše, ale uvidím, jak to príde. No. Možno ešte niekto strelí, to by bolo úplne mega. Jo, ale ja si myslím, že oni ho nutne potrebujú, toho stopera. No, určite ho potrebujú. Mali by Pickforda, mali by Keena stopera, ktorý je, pomeňme si, dosť dobrý. Naľavo Dean, napravo Coleman, strek je zálohy tá trojica, z ktorej bude hrať pravdepodobne iba dvojica. No a potom ten útok Richarlison, Sigurdsson, Zaha, z lavičky Bernard, v útoku Keen. To znie celkom fajn. To zní velice fajn. A nemáš tam ako minule, že tam proste boli 4 ofenzívni záložníci, nikto nevedel driblovať s loptou. No, tak. Proste Zaha dribl je neskutočný, Richarlison dokáže dávať góly, Keen dokáže dávať góly, Sigurdsson proste asisty bude drbať neskutočne. Vie vystreliť, čiže parádny tým, ty kokso. Souhlas. Můžu to podepsat. Mám to někdo podepsat? Nemusíš. To je dobře. No. Dál tam máme Falka, že může odejít z Monaka. Pravdou je, že mám smlouvu ještě na jeden rok a klub mi nabídl prodloužení. V tuto chvíli vyhodnocuji všechny nabídky, které jsem dostal. Jsou to dobré příležitosti pro moji další kariéru.
Musím myslet také na svou rodinu, pro hráče v mém věku je to komplikované. Snad najdu řešení jak pro mě, tak i pro Monako. V minulý sezóně vstřelil Falcao, nebo odehrál Falcao 33 zápasů, dal 15 gólů, takže je to nejlepší střelec klubu. A co je podstatný říct, tak druhý nejlepší střelec byl Tielemans, který dal gólu 5 a ještě v lednu odešel. Takže to je Falcao by bylo dost velká ztráta, když si to tak vezmeš. To by bylo velká ztráta, když tam, no, to by bylo velice zajímavý, no. A celkovo teda povedať, že bol vlastne piatým najlepším strelcom celej ligy. Jo, vidím tady dole teďka, no. No a to si bereme, že ako malo Monako sezónu a bol piatý najlepší strelec z ligy. A mal rovnaký počet gólov ako Dembele, o gól menej ako Tovan, o 3 góly menej ako Cavani, okej, ktorý neodhral až tak veľa. Ale akože tých gólov dal dosť veľa. Keď si vezmeme, že Monako by hralo aspoň svoj štandard, tak verím tomu, že ten Falcao dal tých gólov možno aj 20 určite. Aha, jo, věřím, no. Čiže jako dost velká ztráta, no, by to mohla být. Souhlas, a otázka, kdo ho zase bude chtít, jako on už není mladší, ho zase nikdo moc asi chtít nebude, víš jak. No ale jakože doklepávač do peťky, celkom fajn. Jo, to jo, ale já si myslím, že Monaco mu dokonale svědčí, že je to pro ně ideál. Asi ano, tak anglická liga mu zjavně nesadla. Ty vole, teďka koukám na ty góly, Mbappé měl 33 gólů. No, ligě. To je blázen, ty vole. Cavani. A to odohral 24 zápasov v základe. To je hovado. A Cavani jenom 18. Jo. No, tak ver si, že by mal Mbappé rovnaký počet minút ako Pepe. Pepe má o 1000 minút viacej a o 11 gólov menej. Ty vole, to je nesmysl, no. Tak to je, a to sú rovnaké akože kvázi posty. No jasný, Mbappé hraje aký vpravo, no. Tak to je riadny hukot. Ty vole, ten Mbappé je hrozný hovado. Hustý, to jsem ani nevěděl, že těch gólů dal tolik, a čekal, že jich dal třeba, nevím, 20, 25. No jasně, že jich dal tolko, jasně, že jich dal tolko. Krámo. No, pojď další. No. Barcelona získala juniora Firpa za 30 milionů eur z Realu Betis, 22-ročný David Beck. Španěl. Musíme povedať, že asi posila, která byla velmi nutná, keďže nedávno mala Barcelona iba Albu. Který muž je 30. A ich jediný ľavý obranca, ktorý mali k dispozícii, bol Cucurella, ktorý sa vrátil z hosťovania. Poslali ho oni ho dokonca predali, potom ho odkúpili, zase ho poslali na hosťovanie v priebehu 2 týždňov. Mm-hmm. To neviem, či si zaregistroval. No. Ja som to dával do Vilkovín raz úplne na záver. Oni ho predali, potom ho kúpili, zase ho poslali na hosťovanie, no úplne urobili z nimi šachy nejaké. Každopádne v týme nie je. Čiže oni potrebovali ľavého beka nutne, keďže tam bol iba Alba, nikto iný. Prostě na celou sezónu hrát iba s Albom. No jasný. Který je sice fantastický, ale... Ale je to i dobrý, že teďka víš do budoucna tam budou mít jinýho beka, on prostě za 2 roky může přebrat základ on. Tak. Což a minutky jsem... určitě nazběra, keďže no, Liga Maestro bude pohár, bude všetko. Tak určitě jo. Čiže... A je to reprezentant jakože Španělska 21 rokov, aktuální majster Evropy, čiže asi nějaký talent mať bude. Jo, něco v něm asi úplně bude. Něco v něm asi bude, no, když koupila Barcelona. Malinko. Forlán ukončí kariéru. Konec aktivní hráčské kariéry oznámil Diego Forlán. Bývalý urugvajský reprezentant byl po odchodě z Kiče. Nechybí ti tam no? Ne. Není to z kuchyně. Byl bez angažmá a nakonec se ve 40 letech rozhodl pověsit kopačky na hřebík. No. Takže asi spíš jenom info prostě. Měl spoustu úspěchů, vyhrál Premier League z United, Evropskou ligu s Atletikem, 2x nejlepší střelec La Ligy a vítěz Copy Ameriky, takže určitě úspěšná kariéra, skvělý hráč, zajímavý hráč. Já mám Forlana navždy spojeného prostě s majstrovstvami světa. Přišli majstrovstva světa, Forlán se objavil, duch chcel to za Uruguay. To já ho mám spojeného s hat-trickem, protože to byl Liverpool. No, vím, co myslíš, jasné. Já ho mám spojeného s tímto, no. No. Vyzliekol dres, začal tam mávať ním, behať k rovnej zástavke, skončil medzi fanúšikov. To je moje spomínka. No, proste Forlán. Mal som ho rád proste. Na FIFA 2006 môj najobľúbenejší hráč. Stále sme hrali s Forlánom. No a tu máme Koščelného, ktorý ide do Bordeaux, tak konečne sa dočkal chlap. Ako správny kapitán neotestoval na turné. Jako počkej, správny kapitán Arsenálu. No jo. Kámo, podle mě v Arsenalu si teďka přejou, aby pásku dostal Šaka. Nebo Mustafi.
Víš, že každý, všichni kapitáni odchází, tak podle mě tam teďka budou bojovat za to, aby Šaka nebo Mustafi byl kapitán. Jeden z nich. Že a ideálně dneska ho dát kapitána, zítra prodat. A mají na to už dost málo času. No. Čiže tak Kostelník je do Bordo za 5 miliónov eur. V septembri bude mať už 34 rokov, čo je dosť pokročilý vek. Po ťažkom zranení, po mega ťažkom zranení, ktorému vlastne vynechal aj majstrovstvá sveta, na ktoré by inak šiel. Uh-huh. A vyhral by je. A vyhral by je, čo je to dosť smola, no a čo už. Každopádne, Arsenal potrebuje nahradiť tých stoperov, ale nie iba predávať, ale aj nahradiť, no ale akože príde na miesto Kostelného David Luiz. Poďme to dělat koncepčne. Jo. Akože, a ešte za 8 mega, ty vole, víš co. Také vtipné, ale môžem spomenúť to, že Kostelný odohral za Arsenal 353 zápasov, čo je pomerne dosť. Vyhral 3x FA Cup a 3x Community Shield, čiže také druhotriedne trofeje, možno až treťotriedne. No jasný, jasný. No. No a tak, ale akože spoko hráč. Yes, v svojom čase, keď mal formu, tak bol dobrý. No. Neklame si. Ne, jako on ve své době byl výborný, to je jako o tom žádná. Ale jako, pojďme, poslední rok a tak, to už byla běda. Souhlas. Jdeš na další téma? Opět dobrá. Danny Welbeck se stahuje do Watfordu. Ako volný hráč, keďže vieme, že Arsenal zvinne predĺžil zmluvu. Vek som ani nenapísal, zabudol som ani zápasy za Arsenal. Každopádne to ani nie je tak podstatné. Podstatné je to, že mám tu vypísané akože zápasy Welbecka za posledných 2, 4, 5 rokov. No poďme na to. No, 14-15 ako hráč Arsenalu už. 18 zápasov v základe, 7 z lavičky. 2015-16, 7 zápasov v základe, 4 z lavičky. 16-17, 8 v základe, 8 z lavičky. 17-18 to bol asi najlepší rok. 12 zápasov v základe, 16 z lavičky. A minulý rok úplne exceloval, jeden zápas v základe, 7 z lavičky. Väčšine zranený futbalista a proste, čo si budeme hovoriť, no nemá na to šťastie na tie nohy. Cohle sme, no, s týma zraní má veľký problém, ale pro Watford si myslím skvělý přestup. Môže hrát ve dvoučlenném útoku, môže hrát na křídle, môže... Je to podľa mňa super přestup pro ne. Ako voľný hráč áno, ale určite by som sa na to nespoliehal, že bude zdravý. No ako voľný hráč, ale tam nemáš to skaziť. Ako voľný hráč je to skvělý podľa mňa. Maximálne dohrať 20 zápasov, viac mu nedávam. A popravde, radšej by som hral Diniho ako Welbecka. No tak to je jasný, ale tam sa nebavíme o tom, jestli jeden z nich, ale bavíme sa o tom, jestli bude hrát Dini, anebo Dini a Welbeck. Se nebavíme, jestli Dini nebo Welbeck, ale tam bude hrát... Takže ty si myslíš, že Deulofeu odíde? Nemyslím si, že odíde. Lebo Deulofeu hrál práve s Dinim v útoku. Hrali dvojicu. Chápu, ale proč by nemohli hrát všichni tři ve, například ve 4-3-3? Myslíš? Nevidím v tom žádný problém. Tak neviem, tak to Watford to hralo už dlho to z tvojej 4-4-2. No jasne, jasne, hráli, ale máš víc variant s tým Welbeckem. Případně on nemusí být ani hráč ako do základu, ale je to taká varianta, že máš tam prostě tu variantu navíc. Teoreticky ještě naľavo Welbeck zvykol hrať zľava, naľavo hral v Watforde ten Pereira. Ale on, no jako jo. Hele, takhle, asi to není to prostě hráč, který je posunen nějak extra nahoru. Ale jakože možnosti na jeho využití je veľa. Možná zprava, zdravá, může hrát v tom útoku, aj keď vravím Dini, Deulofeu je trochu jinde asi jako Welbeck. No to jo, no, to souhlasím. Čiže... Souhlas a jdu na další, protože brutálně chcípám s jídlem a jedem hodně. No máme tu už iba jednu tému a potom tu máme 6 otázok, čiže už vlastně... Toho není veľa a myslím si, že do tej druhej, čtvrtej, ako sme chceli akurát. To stopro, pretože inak umrú, Mare, som ešte nejed dneska. Nebo snídanie jenom, ty vole. No poď. Bývalý kapitán anglický reprezentace Wayne Rooney. To by povedali deti v Afrike. Nic, pretože neumí česky. Dobre. Bývalý kapitán anglický reprezentace Wayne Rooney se stane v lednu hrajícím asistentem v druholigovém Derby County, kam zamíří ze zámořského celku DC United. V novém působišti se 33-letý útočník domluvil na 18-měsíční smlouvě a s opcí na další rok. Takže co si o tomto myslíš? Co mi povíš na toto? No, nevím, co si na to myslet. Já jsem nikdy nebral Rooneyho jako možného trenéra, manažera, asistenta. Absolutně. Mhm, proč ne? Neviem, proste, no on mi tam asi nepasoval.
Jako ja taky ne, jenom se ptám, proč víš. Jako, neviem ti povedať prečo, ale proste keď sa ma spýta, že koho by som si vedel predstaviť ako manažera, ok, poviem ti Lamparda alebo týchto chlapov, ale proste Rooney mi nikdy neprišiel ako nejaký manažerský, trénerský typ, proste nejaký. Súhlasím. Jo, ako ja s ním súhlasím, ja to mám stejne, no. Vieš, to mi vôbec, ako možno, ako ja mu to prajem, možno prekvapí aj všetko, ale on proste akože, no proste nepasuje mi, akože, vieš, to je celé, ale zrejme to asi aj študoval, robil si nejaké licencie a tak, čiže uvidíme, ako to vyjde mu. Ja mu to prajem, no ale vravím, akože bol som prekvapený, že také niečo sa udialo, lebo nikdy som ho nemal akože chlapa, ktorý by sa po futbale ešte venoval nejakému manažerstvu alebo takému niečomu. Každopádne, jako jo, tomu, ale zároveň ja si myslím, že pro derby to bude hodne pozitívny krok, co se týče nejaký medializace a tak. To určite. Víš, že prostě Rooney je v Anglicku brutálny pojem. No a hlavně on tam bude i hrát, že tam nejde jenom jako trenér, on tam bude no. i hrát, to si myslím, že bude hlavní pojem. Ale Rooney je všeobecně v Anglicku, že on od 16 roku je pojem, prostě Rooney no, se rieši stále. A dobrú chuť, Karin, nejedz tam. To jim já, ale vždycky v čas, já jim vždycky v čase, kdy ty nemluvíš, jaj? Tak mi teďka přinesla, víš, tady jídlo právě. Ale o tajně rveš, buchaš. Jo. Je to hodně slyšet? No, dost. Kurva, já už fakt umírám. Mě slyšela, jak jsem říkal, že umírám a přinesla mi právě. Zlaté. Jdem na otázky? No, pojďme. Myslíte si, že má Benzema na to, aby hrál v základu Real Madrid? Jo, ještě tam dodává, podle mě dost přeceňovaný, ale v zápase... Podle mě je teďka dost přeceňovaný, ale v zápase si nespracuje balon. To nedává smysl ta věta. Nebo dávala, prečo nie? No dávala by, kdyby tam nebylo ale. Jak? No tak je přeceňovaný, ale. Což to ale no, by mělo že... jako odporovat to, co řekl předtím. Ne, jakože je dost přeceňovaný, že prostě lidi ho chválí a tak dále, ale v zápase si nevie zpracovat loptu. Podle mě by tam mělo být spíš a, ale OK. Okay. To je jedno asi, ale jenom, že ale mi, no to je jedno, to nebudeme teď řešit. Nemyslím si, že by měl hrát v základu. Ani já. Nemyslím si, že by měl hrát v základu. No. Ale odohrá velký počet minut. Lebo jo, je to Francouz, je to Benzema a prostě ten Jovič ještě prostě nebude hrát na základ. Tam hodně záleží o tom, jak bude hrát ten Jovič právě. Přesně asi tak. A či náhodou ještě někdo nepřijde. To je taky možnost, která se pořád může stát. Asi tak. Ale víš, oni můžou hrát i na dva útočníky, takže tam těch možností je fakt spoustu. No, určitě ano. Myslíte si, že mám Memphis Depay kvalitu na to, aby hral v základní zestavě top klubu? Za mňa nie. Asi ne, no. Za mňa je príliš čitateľný, úplne. Tak, brutál. Pokud sa bavíme o tých top klubech, tak to asi ne, no. Víš, akože kto chce vyhrať Ligu mistrů? No, asi tak. Proste, ja si ho pamätám z United, ok, bol ešte mladý a tak, ale ok, ja mám, sám mám rád futbalistov, ktorí sú proste cez nohu, hádžu si to na stred, strieľajú a tak, ale to, ako to robil Depay, to bolo strašne čitateľné. Robil stále iba to, stále iba napravu, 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 napravu. Proste stačilo ho zdvojiť niekedy ani to a nič z toho nebolo. Nebol taký ten štýl, že OK, Rashford si to hádže zľava napravu a tak, ale vie ísť aj do druhej strany. Úplne nie je tak čitateľný, rýchlejší. No proste, neviem, mne ten Depay nikdy nejako v tom Anglicku nepasoval. Vo Francúzsku vidím menej, ale tie goly dáva, no dáva, ale prečo ich dáva, lebo nehraje v anglickej líge, hraje vo francúzskej líge. A hraje spíš v útoku než na křídle. A hraje v útoku, to je druhá vec. Já si myslím, že ten post útočníka mu sedí mnohem víc, že on na křídlo není dostatečně silný v těch individuálních soubojích. No není, jo, prostě on si to len hádže na tu nohu a střílá, víš. No jasný, jasný, no. Tam máme další. Icardi odmítá odjít z Interu, vedení mu oznámilo, že pokud neodjde, tak si až do vypršení smlouvy nezahrá. Pěkně jich vyděra prostě. Platí mu plat. Víš, tak, já si myslím, že Icardi tlačí na to, že on chce odejít prostě za třeba zadarmo, nebo za pár korun. No, prostě, on jich úplně vyděra, on stále tvrdí, že odejít nechce, přitom sám tomu neverím, že odejít nechce, verím tomu, že stále má futbalové ambície. Čiže myslím si, že chce odejít, ale bude se hrát na takého, že odejít nechce, aby trochu ten klub ponaťahoval, vyžmíkal možno a tak dále a nakonec odejde. Ale bude im to robiť ťažké Interu, keďže má na nich aj on zrejme ťažké srdce, nie iba oni na neho. Tak, jasný, určite. Čiže... a nie je toľko už. No, pokne zahľad.
Hojek. A tak, no. Čiže verím tomu, že odíde. Ten Neapol vyzerá najviac drill zatiaľ. Který tým vás v této sezóně nejvíce překvapí a zklame? To kdybych věděl, tak to na to sadit. Podle mě zklame. To může zklamať. Zatiaľ môže sklamať veľa tímov. Sklamať môže Bayern, ktorý neposílil ešte do ofenzívy vôbec. Sklamať môže Real, ktorý síce nakúpil, ale ešte tomu niečo chýba. Aj napriek tým nákupom stále môže sklamať. A tak no. Neviem, ja sklamať, myslím, môže, že... sklamať môže úplne PSG, ktorý zase nevyhrali Ligu majstrov. No dobrý, ja tak na nej sklamaní, že nevyhrali Ligu mistrů, že? OK, že nepôjdu do štvrťfinále. OK, ani. OK. To môže byť opäť veľké sklamanie. Ako veľa tímov môže reálne fakt sklamať. Ja neviem, asi bych sa do tohohle nepouštiel, mi to príde aký, že... Když už to říkáme teďka, tak nás v tom prípade nesklamou, že? No jasné, ale prekvapiť Wolverhampton, Everton určite. Tak, no, tak, tak, tak. Řeknete vítěze pěti nejlepších lig? City, no, typy, Barca, Juventus, Paříž, Bayern. Rovnako to mám úplne. Nedáváš Dortmund, hej? No, vzhledem k tomu, že som řekl Bayern. No, myslel som, že dáš Dortmund, popravde. Proč? Neviem, myslel som si. Kdyby odešel Lewandowský, bych dal Dortmund, ale pokud je Leva v Bayernu, tak ne. Jo, on to zase vystřílí, prostě Leva. Má Renato Sanchez na to, aby hral v základní sestavě Bayernu Mníchov? Podle mě na to nemá, ale v aktuální situaci, jak je v Bayerně, tak si zahrá asi dost. Souhlasím, no. Prostě mají tam Tiaga, který je fantastický, ale vedle něho Tolisso po zranění, odcházející Javi Martinez a nikto. Gorecka je desiatka, po většině hraje desiatku. Desítka? No, Gorecka hraje desiatku v Bayerně. Aha, tak no a myslím si, že on by neměl určitě problém hrát uprostřed zálohy. No, ale hraje desiatku. Hraje to úplně prostě za Lewandowským hraje. No štát, jo. Že, no, no, ako reálně podle mě je to aj osmička, ale prostě hraje desiatku. Tak to je o tom zase, jak ho trenér využívá, no. Tak, čiže myslím si, že pre Sancheza je reálne sa presadiť cez Javiho Martineza a cez Tolisa po zranení. Úplne v pohode. Ja souhlasím, no. Ale cez Tiaga nemá šancu, to je bez šance. No tak. Hlavne sú typovie úplne iní, že jo? Jasné, ale proste Tiago proste má miesto v základe isté. No jo. Dokým je zdravý a vie chodiť, tak cez neho tam nemá nikto. Souhlas. Viem potvrdiť naživo proste to, ako on držal loptu, to je neskutečné. Jo, on je fantastický, Tiago, to je ako úplne iný svet. Ja som sa i na ní nejvíc tešil, ja som bol Bayern Augsburg, som bol minulý rok. A nejvíc, Tiago práve nehral, hral jenom poslední 20 minút a jenom na ní som koukal, když on hral. No, ja som tiež tak pozeral, že v tej atmosfére tak som sa snažil toho Tiaga, ten bol brutálny. Takže tak, takže máme hoďku a púl, rozkecáno mám za náma. Môžete nám, dneska sme to dělali trošku inak, Vlko si to víc pripravil a asi by sme to podobným stylem chtěli dělat víc, abyste se tam dozvěděli víc informací a nebylo to jenom easy kecání o našich názorech. Ale samozřejmě ty názory jsou tam primární, ale aby tam bylo potvořeno těma informacemi a dneska vlastně poprvé jsme ty informace nehledali nikde na netu, ale měli jsme je předem připravený. Tak nám můžete rád vědět, to vy, co jste to doposlouchali až sem, větší borci, tak nám můžete rád vědět, co si o tom myslíte. A jestli vám to takhle vyhovuje víc, nebo jestli vám je to třeba jedno. No, lebo informací určitě víc, máme tu nějaké citáty, mali jsme tu nějaké rovno veky, nemuseli jsme hledat, kdo má kolik rokov, za kolik prestupoval, na kolik mal zmluvu, kolik dal gólov a tak, čiže to jsme si připravili oveľa viacej. Aj pri tom Welbeckovi tie zápasy, pri Bain tie zápasy, pri Riberim štatistiky, pri Guayem tie obranné zákroky, zachytené prihrávky a takéto veci. Čiže tak by sme to chceli asi robiť stále, aby to bolo trochu lepšie. No. Souhlas. Tak jo, hele, tak dneska asi všechno, máš ještě něco na srdci? Ne, pojďme pracovat. Tak jo, tak se mějte přesně tak, jak chcete. Pa. Nazdar.